dějinách se pravidelně objevují předpovědi o konci světa. Slovo apokalypsa je řecké a znamená zjevení. A ještě dnes lidé často věří, že apokalypsa je na spadnutí. Domnívám se, že zjevení spočívá v tom, že od pradávna po celou věčnost bylo údělem lidstva zničit samo sebe. To ale neznamená, že se tak nutně stane. Apokalypsa a konec světa ve středu ve 23.20 na CS Mystery.